Krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video nebude až tak úplně návod, to bych asi neřekla. Spíš takový náhled na to, jak vypadá můj první pokus o water marble. Takže takhle dopadl výsledek, vidíte, že tady mi to třeba jako vůbec nechytlo, no, netrefila jsem se. Jo, tady taky, tady to chytlo, tady ta druhá ruka se mi vypadla docela líp, jako. Ty palce to je teda trošku dílo a tady ten malíček mi vyšel úplně jako nechutně. Mám tady z toho strašný bordel. Ano, samozřejmě se to, nalepilo tu. Samý lepící pásky. Ale myslím, že na první pokus to dopadlo ještě docela dobře. Řeknu vám, že je to strašný, bordel, jste z toho strašně špinavý a potřebujete strašně moc odlakovače. Ale já myslím, že výsledek za to stojí, pokud prostě v tom máte cvik. Já si myslím, že jako na to, že tohle je můj první pokus, tak to dopadlo docela dobře. Třeba až to zkusím pak víckrát, ještě s jinýma barvama nebo tak. Tak já myslím, že to bude vypadat moc hezky. Že třeba tady tahle ta ruka se mi povedla docela dobře trefit ty vzory, tady to je hrozně hezký. Tady taky, tady se mi povedlo, akorát to asi ten jeden, tady jsou takový jako zvláštní. Ale fakt to vytvoří hrozně pěkný vzory. Já myslím, že jako fakt dobrý, jako je to zajímavá technika, zase jsem chtěla zkusit něco nového. Takže pokud teda chcete vidět moje hatla patla Water Marble, tak můžete koukat dál. Teda odlakovaný nechty, všechno prostě čistý, klasika. Já se mám teda, že budu trošku hůňat, já potom vytrhnu tím zubů, jako trošku blbě, ještě mluvím. Takže se omlouvám, ale aspoň, že se na mě nemusíte dívat. Takže jako první si vezmu normálně takhle nějakou lepící pásku, až najdu konec někde. A nastříhám si ji tak, abych si polepila nechty, aby jsme neměli úplně takový bordel všude. A já si oblepím takhle trošku ty nechty, aby jsme to neměli úplně zaplácený. Aspoň takhle. Tohle očistím, protože tady se to bude právě čistit. Takže nějak takhle to aspoň vblpím. Tohle udělám teda se všema nechtama. No prstama. Tak, to bych měla. Já si vezmu normální takhle zpevňovač od e-stylu. Zatím jsem s tím docela spokojená. Měla jsem ho sice dvakrát, ale mám pocit, že ty nechty jsou po něm fakt takový pevnější. Tak uvidíme. Nanesu teda přes všechny nechty. Teď jsme měli nějaký podklad, tak já si vezmu tady ten e-style bílej lak v odstínu 0,2, takže tady ten krásný bílej. Stačí jedna vrstva. Tak, nechty máme suchý, já se vezmu teda takhle, mám kerímek s vodou, do kterého teda budu kapat ty laky. A já jsem chtěla takový prďácký vzhled. A to teda černobílej, takže jsem si vzala tyhle dva laky. Takže uvidíme, co mi z toho vyleze. Já vůbec netuším, jo. Takže připravím si teda hlavně párátko. Tím budu vlastně tvořit pak ten design vlastně. Pak nějaký takhle uchošťour, tím teda pak vody odstraním nějaký ten bordel. Chápete mě? Uvidíte pak v praxi, já nevím. Nevím vůbec, jak mi to vyleze, já jsem z toho trošku nervózní. Každopádně tady mám po ruce odlakovač a všechno, takže to bude boj teda. No, ale uvidíme, třeba nám to vyleze. A ještě kapesník tu mám. Taky budem potřebovat. Já teda začnu kapat asi ten černý. Tak uvidíme, co do toho vyleze, já se bojím. What? Co to je?
fujky teda. Tak jsem v tom udělala jako vám olejová skvrna. Tak to má vypadat? To nevím. Zatím to vypadá tak divně, abych pravdu řekla. Nevím, jestli tohle je vhodný lak, no. Zatím to moc hezky nevypadá. Takže tohle úplně jako nemá takhle vypadat. Ačkoliv jsem udělala nějaký fuj, teda hnus. Dobře, tohle asi úplně neklapne, nebo já nevím. Já to prostě divný. Co vydat? Tohle hnus. To je nějaká divná chemická reakce, tyjo. Fuj. Co se mi to v tom děje? Tak jo, asi vezmu jiný barvy. Znovu. A tentokrát vezmu oba laky od Colorami, ať se nějak netlučou třeba. Tak jo. Já nevím, to se prostě děje nějaký fuj, hnus. To je nějaká chemická reakce divná. A já nevím, čím to je. Hele, ale už se něco děje, ano, to jsem chtěla. Vezmu teda radši jiný párátko. A začnu tvořit. Tam teda jdu šopnout ty prsty. No, vzor. A odstraním to, co je tady okolo. Tak jo, tady to třeba jako vůbec nemám. Ale dobrý, dobrý. Zajímavý. Tak já teďka sloupnu teda tu izolepu. Možná. Až najdu konec. Tak, tohle nám z toho zatím vzniklo, je to teda pěkně fujky, ale to půjde, to půjde. Já se vezmu tady tenhle ten odlakovač. Hlavně. A odlakuju to, co je okolo.
Mám odlakováno, takhle to teda vypadá. Já myslím, že docela hezky na první pokus, náhodou jako dobrý. Hodně se mi líbí tady ten prsteníček, ten je fakt jako hodně pěkný, jenom prostě mi to tam občas nevyšlo, jak vidíte. Tak já teďka si vezmu top coat, na ně to přelakuju. Já si teďka dodělám ještě teda druhou ruku a pak se vám zase ozvu. Tak, mám hotovo. Tahle ruka se mi asi povedla trošku líp než ta první. Já nevím, jestli to tam uvidíte teda. Ono to... A vidíte, že tady jsem chytla takový hezčejší vzory. Trošku. Tady ten ukazováček se mi povedl a tady ten prsteníček se mi taky líbí. Jako je to hodně zajímavý, asi to ještě někdy zkusím znovu, ale je to strašná prasárna. Já vám to schválně oddálím, jako mám tady z toho nehorázný bordel. Jak vidíte, to je jako docela sranda, no. Ale myslím, že na první pokus to dopadlo docela dobře. Takže jo, já jsem docela spokojená, ale chtěla bych to zkusit někdy ještě třeba s jinýma barvama. Takže tohle bylo teda celý video, já se vám líbilo, jste se trošku zasmáli, jak jsem se tady tak s tím prala trošku. Ale jako zvládla jsem to docela na jedničku, si myslím, nebo na jedničku, možná ne, na dvojku, trojku, možná, nevím. Řekněte sami. No a tohle teda už celý video a já se vám těším zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj.